Promiň. Co tu děláš? Nebo nic jsem stejně neviděl. Ale ta fialová ti sluší. Adame. Nedalo se to přehlídnout. Já jsem ti přišel poděkovat za ten včerejšek, že jsi mi pomohla. V pohodě. Rádo jsem. No a taky se omluvit za to, jak jsem byl na tebe ráno trochu hnusnej. To nic, jo? Ale už se to nebude opakovat. Já vím, že před tebou nemusím. Nemusíš. Adame, máme problém. Vypnulo se topení u želv. A co ty vajíčka? No, zatím jsem zapnul ventilátor, ale ten je vysušuje. Jo, promiň. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.